já se mlžej ty vole, ty brýle jako prasky, a spotím ty vole. Piče, já to tady nenakopru. Dáš jí? Ty vole, už já můžu, vole. Blbej posec, vole, to dělá chlast, to dělá chlast. Hlavou dolů, vole. Ty kundo. No tak, budeš na videu. Už je fouká, to je to dobrý. Tak bych ti pomohl, ale točím tě. To seš milej. No bo ty už tolik nejde, viď? Rybníček už tam je. Ty vol. Chceš Peťo pomoct? Dobrý, vole. Vole, se je. Ty vole, uši. Tak to mi nikdo nevěřil, vole. Ne? Že to tam máš?